A já jsem Maky, vítejte dneska zase u Robloxu s Vendou. Čus. A mám tady zase Tower Defense a fakt mě to baví. Takže točíme druhý díl. I s Vendou. Ano. A jdem se do toho pustit. Škoda fakt tý minulý hry. Vendo, vybereme si co? Survival zase. Dobře, a jakou si vybereš? Já si mám vybrat, jo. No. Tak vůbec nevím. Tak kterou jsme ještě neměli? No nějakou dlouhou, tak třeba End of the Line. Dobře. Super, připojil se k nám nějaký klučina, je to vlastně Čech, protože jsem viděla, že ti píše. Ano. A takže snad nám pomůže, je 41, takže super. A ty už jsi jako čtvrtý level, jo? Ano. Já to asi budu muset hrát za kamerou, abych tě taky dohnala. Cože? A určitě doporučuji tuhle hru, fakt je to fajn. Taková oddechovka svým způsobem a vlastně není to nic náročného. Takže to. Takže chvilku asi počkáme, než na... Jo, už 5 sekund. Super. Kam se ten kluk od... Jo, je to nějak... Jo, dobrý, jsou tam. Teďka spadneš, Vendo. No, mě to tady nějak divně... No, tady všechny nás to buglo, tak nějak divně. Já jsem si pár říkal, jako co se děje. Já doufám, že nás to tam připojilo všechny hlavně. A vlastně jsem si koupila dalšího... Teďka jsem chtěla říct Simíka, jo? Simíka. Nuba, vlastně má samopal, byl jenom za stovku, tak jsem si ho koupila. Takže třeba nám to půjde líp teďka. A nebo taky zase vyhoříme na tom stejným. Jo. Jako už dvakrát, dáme hlavně easy. A typuju, že budu chodit odsaď. Ale vypadá to hustě. Viď, takový... Mm. Ale je dobrý, že můžeš... Ale tady jsou dvě. Ne. Václave, co jsi to... To je jedna. No jedna by. To je jako kolejnice, že jo? Aha, já na to nemám. Ten na těch 200... Ne, už musím samopala, sakra. Až ve mně prostě, že to nemůžete vyměnit. Ale to nemůžeš vyměnit. Ty nuby, když klikneš na jednoho, tak prostě už nemůžeš kliknout na jinýho. Můžeš. Nemůžeš, já teda ne. Já je nemůžu vyměnit. Víš, jako že bys je vyměnil. Když máš nějakýho v ruce. Chápeš mě? Takhle. Tak dej kvéčko. Jaha, no tak to mě nenapadlo. Ale už jsem si ho postavila, takže v cajku. Dobře. Já jsem hezky první a hned jsem si dám druhýho. Teda tak koukám na to, že mu to asi fakt projistí druhý. No já si myslím, že jo, protože tamhle to vede. Ne, když to. Ne, tam to nevede. Tam se zasekneš. Ne, spíš, že to půjde tady tudy a takhle. Jo, no to je dost... No. Jo, to už je dost možný. Jo, vlastně jdem si je vylepšit trochu. Jo, za kolik vylepšu tohle? Taky za stovku, tak super. A vlastně musíme si teďka začít dávat bacha na ty průhledný, neviditelný, něco takovýho. Viď? Ano, já jsem teďko jednou zabil si. Místo toho jsem si dal tady toho dalšího. Jo. Jo, oni je ale fakt dávají na druhou stranu. Nebo to bude ta holčina. Ale, nevím. A třeba je využije, když tak je prodá. Když tak mám to furt na stejný... Ale jo, teďka jdou jen nudy. No jo. Oh. Tak jsme předpokládali dobře. Ale dobrý, aspoň to zase obejdou. To jo, no. Co? Ale uvidíme. To si myslím, že zase k něčemu dobrý. Takže já, když je dám tady do prostředka, tak je to v podstatě fajn, že jo? Jo. Protože oni budou po nich střílet celou dobu. Jo. Jakoby jo. Hele, ještě tady podle mě je volný místo, ještě jedno. Jo, možná bych tam mohl dát, jo. Já jsem tam mohla dát dva vedle sebe, čtyři jsem tam mohla dát, no nevadí. Třeba příště, no. Tak, to jsem bych, nemohla vědět, že, tam, že by se tam vešly dva vedle sebe. Jako jo. Tady. Nevadí. Já si tady hezky vyleším, super. No, já si dám asi farmu. Dáš si farmu zase? A ty jsi s tou farmou strašně uchylný, víš to? No tak prostě vydělávat víc peněz. Je to dobrý. Bože. To si tě beru. Jasný. A jo, fakt s tím kvéčkem to funguje. Musela jsem to vyzkoušet. Chápu. Ha, už ho mám tady taky. Já koukám, že mám 600 teďko, takže bych mohl něco koupit. Já už mám zase málo. Už musím zase šetřit. Tak šetři hezky. Nic jiného mi nezbývá.
Jo, teď jsou speedy, já myslím, že jsou ty hidden už docela. Už se slekl, jo? Ano. Jaj. Nevadí, já potřebuji 300. Už tam máme bosíka. Normál boss a dobrý, obchází nás, takže v cajku. Úplně v klidu. Tak, startneme další waveku, hezky. Joha, to dostojí už 1500. Jo. Já my se předtím byly ale 300. Joha, tak já jsem, nevadí. A ty mám za 500 upgrade. No, tak já u toho s tím samopalem, tak máš nejřív za 300 a pak je tam za 1500. Jo, ten je trošku dražší. No, nevadí. Nevadí. To přežiju, na to si našetřím. Asi nic jiného aby zbývat nebude. Asi tak, chtěl jsem se říct, že nic jiného ti nezbývá. Škoda, co? Tak, já si sebrám tady další dva nubáky a dobrý. No, tak super. Nějak měl bys dát nějaký ty do těch rohů. Do těch rohů, jako do těch stran už radši? Chceš? No. Kdyby náhodou. Jo. Jo, jasný, jako oni jsou jenom takhle. Můžeš, ale... Jo, oni se dávají jenom takhle. Hej, tam jsem to chtěla dát já. Václave! Dobře, už ty další seš můžeš dát ty. Potvora! Ty. Já jedám i z druhé strany. Dobře. Jseš hrozná čupka. Ano. A teďka mě zajímá, můžu spadnout nebo ne? Ty ne, což je super. Jo, tak dobrý. Nechtěla jsem radši přes to chodit. Maki, toto není obíčko, neboj. Díky bohu. Pravda. U tebe. Ale no dovol. Ty můžeš dávat skoro i do těch kolejí. Divný. Jo. Skoro jo. Že ne. Já mám tady další, si tady dávám. Já tady upgradenu tady tyhle ty. Já jsem si sem dala další dva. Jo, dobře. Já mám ještě vlastně tady toho typka, jo, ten stojí vlastně 1500, už jsem na ní zapomněla. Dobrý. Ale zatím dobrý, ale známe to dobrý. Ano, známe to hodně moc dobře. Jo. Protože vidíš, oni dávají do těch kolejí. Tak je možný, že tady tudy vůbec nechodějí. Jo. Vlastně oni jdou jenom po té tmavé cestě. Jo, už to vidím. Já taky. Tím pádem tady jsou úplně zbyteční, no i když svým způsobem. No, jde to. Jde to. Já ho dám třeba takhle. Dobře. On bude mít jakoby, bude moci střít úplně všude. Je, yeah, no jasný. Já si tady hezky vylepším. Ne, že ne, ale to bylo celkem easy. Mendo, znáš to svoje easy, jo? Já vím. No. Jo, už jsme 15, což je super, ale 26 je náš těžký boj. Ano. Těžký boj. Těžký boj, ano. Já si asi počkám na těch 15 a vylepším si toho. S tím, teďka jsem chtěl říct, raketomet, myslela jsem samopal. Dobře. A mě někdy napadají divný věci. Za 3100? Jako fakt? Tak na to fakt nemám. Ani mít nebudu. Nevadí. Ale furt jsou na začátku. Což tamhle ty vůbec nevyužijem zatím. Je to v klidu, Maki, zatím. Zatím jo. Můžem být rádi. Jo, to je pravda. To je pravda. Si vylepším, tak, Johan, co to je dalšího? Taky... Jo, úplně v klidu zatím. No, tak si dáme asi šlofíka ven do. Asi jo. Asi jo. Já si tady zatím upgradeu farby. A nebo se podíváme zatím někam dozadu, teda když si nespadnu. Někam dozadu. Oh, jo, tady je totiž ten. Tady je fakt spadlej vlak. Jo. Jo, tady je další. Až tak? Tady je kostelíček nebo nějaký barák. Vlastně jde to pak tudy. Jo, vlastně do toho baráku. Yes. Jo, do toho baráku, no. Nesmí se tam dostat, no. Tak dobrý. Zatím krása? Zatím úplně nádhera. No. To bude v pohodě. Jo. No dobře, budu ti věřit. Jakmile zabijou toho prvního, tak se pustí do toho dalšího hra. No ale, to je jeden nádhera. Tak dobrý, už jsem se lekla, že na mesky projdou. 3100? Kupuju.
Kolik stojí další? 5,5? Asi si. No, je to dost. No, já bych si měl nakoupit ty upgradey na ty, aby jsme měli ty dvě pistolky. Jo, jo, to většinou jako by dělám, no. Už mám 3 mám s dvěma pistolkama. 4. Jo. Ještě tohle vezmu. Co tohle vezmeš? No, to ještě musím s těma dvěma pistolkama. Jo, tak. Mě by zajímalo, kam nás to až pustí. Pustí nás to dál? Jo, ono ti to pustí až do zádu, si myslím. Ale vypadá to hustě, jak je to z toho lega. Jo. To vypadá jako, že fakt krutě. Kruto přísně. Kruto přísně, si piš. Tak, já už mám tady na sakra, půl. Já teďka jak vylez ten Adam, já jsem si myslela, že to je další ten. Ty jsi... Další zombík. Sorry. Ježiš. A už máme ohnivý, 21 vendo, za chvilku to přijde. Já bych to teďko hlavně neurychloval ty wavky. Je. Yeah. Sice jo, dostáváme za to bonusový peníze, ale prostě, no. Tu tak dobře, řeknu 26, tu nebudem urychlovat, tak jo? To tam napiš radši. Dobře. Jo, ty nejsou moje, tohle ten je můj. Jsem Vendovi chtěla vylepšovat jeho, jeho lidi. Já jsem tady napsal, že neurychlujte wave 25. Jasný. Tak budem to doufat, že to tak udělají. No, doufej. Tady dáme za tisícovky, aby měly dvě pistolky hezky, asi tady taky nějaký dáme ještě tyhle ty chlápky. Jo, já jsem dala tamhle, když je prostě nějaký volný místo, kam jakoby nedostřelej, tak to tam dej. Přesně tak. Už pochopili? Ok, nevím. Vím. Tak dobrý, asi to zná. Dobře. Jsem rád, že to pochopili. Jo, super. Že nemusíme nic vysvětlovat. Ne, blbý, já bych tam klidně dala i s tím samopalem, že on tam tolik nedošáhne. No jasně. To je jako takový na houby. Ještě taky jedou jak hovado s těma výfkama. 300. Asi se ještě chvilku počkám. Ale ještě za 15 už budu mít tohle full. Já jsem si počkala na toho s tím samopalem za 3100. Že těch 5000 to už je moc jako na mě. Tak jo, Gunnera na maximum level máme dát. Ještě tady mám dva, no to půjde. No, doufejme. Taky v to doufám. Takže máme dát na maximum, jo? Jo. Dobře. Tady to dej všechno na max. Budu se snažit. Budu se snažit. Dobře. Jo, tak tyhle ty jsou úplně pohodový, když nám předtím úplně šli až skoro na konec. To jo, no. Tak jo, tady mám vepředu všechny na max, krom těch samopalů. A teda ještě tady vzadu. Tak tohle vezmu ještě. Teď za 3000 potřebuji upgrade a no lásko. 25. level máme tady. No. Přijde osudový ten. Level. Jo. Hlavně teď, ať to neurychlujou. Já bych nemohla, kdybys to tam dal ty omylem. Ne, nehlasuju. Hledám, že ne. Mm. Tak, nekromancer úplně v pohodě a nekromancer další taky. Tak, Adam na to máky. Jo. Jdeme to. Tak uvidíme. Porod bude. Ještě by lepším tohle. Jo, taky vymaxovaný, tohle můžu ještě upgradenout, dobře. No, už jdou. Hele, dobrý zatím v cajku. Zatím v klidu, co? Mhm. Ale už se dostávají pomalu. Dobrý. Jo. Good. Maki. No, teďka tam budu chodit furt. Ne, teď myslím, že ne. Máme to. Super. Podle mě naší chybou bylo, že my jsme to furt upgrade, no, my jsme to furt urychlovali. Když, aha, Maki, proč to říkala? Oh, ten týpek, ten Adam dal nějaký vězně z druhé strany. WTF? Vůbec nevím, ale je to hustý. To teda, kamarádi. Ale už to nebudu urychlovat a chci si vylepšit toho... S tím samopalem za 5,5. Já už mám.
Ale tak ty máš ty srajdy, ty farmy. Já ne. Jo, no. Jo, to ti přidává prostě každý to tisícovku. Už ho mám taky vylepšený, jo. No, teď už mi to dává víc. Tisícovku za půl. 800 za každej. No, vidíš. Já to počítala dohromady. Jak jdou ty vojáci, ježiš, to hustý. Jako vypadá to hustý, mě teďka zajímá, co to udělá, jakože když pro... Jo, oni tady budou stát. Ne, jdou dál. Ne, nebudou pro... Jo, stojí. Vždycky se zastavěj. Ale dobrý, ty jo. To je super. Ne, vyjdou dál prostě. Aha, aha. Já si myslím, že se postaví někam jako blízko, kam jako by dostřelej, vždycky se zastavěj a pak střílej. Ouuu. To vypadá hodně krutě. A Vendo, možná se ti splní sen, že konečně vyhrám nějakou hru. Nebo konečně, že ty vyhraješ nějakou hru. A zatím pšt, má to být 35. level, jo? Jo, v cajku, prosím tě. Zatím v klidu, zase. Já si myslím, že krásná pohoda to bude. Já v to doufám. Já si upgradeu dalšího chlapíka. Mám 12 000. Oh, super, já jsem si teďka vylepšila za úplně to, že jsem si koupila dalšího samopala prostě. Dalšího samopala. Dalšího samopala. Já si myslím, že to jde úplně krásně, že bychom si mohli i zapnout. Že jsme si mohli přinést kafíčko nebo čaj a zapnout dortík. Zapnout kafe, jasně. A ty lidi, zapneme si kafíčko. Hele, čuž tady, speedy boss. Aha, dám, jo, dobrý, dali jsme ho. Jo, tenhle to je speedy boss, jo. To je novej. Hele, Donald Trump jde. Maki, bude Donald Trump, čuž na něj. Tady, u mě. Hele, Donald Trump. Ježiši. Dáme to? Prej, otázka nebojte, že jo. Jo, v klidu. Hele, je to v klidu. Tak v cajku. Donald Trump ho zabil. Bože. Ježiši. Tak už máme zase všechno vylepšený na max. Super, že? Ano. A vlastně už jenom 4 wavky. Jo, takže 4 asi budeme čekat a u poslední se asi ozveme. Ok, lidi, máme už 34. wavku. A teda teďka se nám to tady trošku zasekává, tamhle to je hodně, takže teďka už nebude dávat, že dáme next. A proč to vlastně přeskakuju? Musíme nevím. Trošku zpomalit teďko, no. No, no, no. Já právě jsem si ještě strčila sem, o, já mám 10 000. A vlastně dávám i... My to nedáme. My to nedáme. Ne, my jsme v 9. Ježiš, já už mám max. Já je nemůžu dávat. Boss prošel. Lidi, na poslední věce. No, stává urychlovali. Se. Cože? Že jsme to zase urychlovali. No. No. Boha. Nevadí. Jsme jeli ta, ale nevadí. Ale skoro jsme to dali. Třeba příště. Možná. Ale 20 minut jsme to hráli, takže to je, myslím, že dost. A stává se. Teďka si s Vendou nebudeme zase na lobby, většinou nám to vždycky... O, jsme. Super. No, tady to teda končíme. Doufám, že třeba při dalším dílu, pokud ho budete chtít, tak se nám to snad povede. Doufám v to. A sakra, jsem druhý level, to je zase pozitivní. Takže uvidíme se snad u dalšího dílu, takže se mějte krásně a čus. Choose.